Čus, kámo. Takže hoši, dneska zahrajeme hru o... jak se jmenuje? Ani nevím. Já trochu potišej. Takhle. Takže jdeme to zahrát zkusit. Dlouho jsem už nenatáčel. White Night Movies, jo. Chci říct, že jsem to nikdy nehrál. Vůbec, nikdy. A kvůli toho, že jsem už nenatáčel kámo z 5. třídy, protože už jsem v 7. Tak jsem na to jako připravený. Jako můžu natáčet pořád, ale nevím co jako. Takže jdeme na to. First night working. Your usual. Jdeme na to. Takže kam máme jít? Jo, takže enter the kitchen. Takže musíme jít do kuchyně. Jdeme to přečíst. Welcome to your first day on the job. Takže vítej v první, prostě, že poprvé tady jsem. It's pretty simple. Just get the customer one then clean up. Takže, no, obyčejná prostě práce. Musím uklízet, rezervovat sračku. No, takhle věci a tak dále. Takže jdeme na to. První den naší práce. Kam tady mám jít, kámo? Já sám. Asi. No dobrý den, a tak ty jo. Takže, I will go to interest. Co chceš? Ty, tak moje spolužák, ne? Taky vždycky řval. Ježíš. Dělej, zaplať ty. Takže jako ty do kina nechceš, jo? Lístky jako nechceš, nebo já ne? Jako... Já nevím, jestli to vůbec chtějí, nebo ne, tak... Jo, co tady máme? Jo, Deadpool. Ani se ani neobjednal. Nebo jako možná objednal, ale nevím. No, ty si děláš ze mě. Takže co chceš? Bez tak půjde na to, že realokace sežera. Five Nights at Freddy. Dobrotka. No. Ježíš. Tak dej mi moje prachy. Jenom sem, takže ty chceš... Pojď tu. A tak dej, jo, tady je zleničce. No, prostě mrazák, takhle já to říkám. Nice. Takový nějaký pití třeba nikdo nevzal pití. OK, no, ale jako nepřijď sem, jako, když začne ti filmu, nepřijdeš. Já potřebuju pití, ale já jsem fakt nestihla si kouknout na ten film. Čus, kámo, doufám, že jsi normální člověk, ne že jak ten. Jo.
Tak děj už. Jo. Počkej, což jsi chtěl? Já už jsem zapomněl, já jsem na to nečuměl. Takže já nevím, co chce. A teď se koukne, kámo. Takže jo, candy. A kde jsou candy? Jo, tamhle jsou candy. No. Kamo, přestaň. Jsi v facku, vole. Jsi v facku, přestaň. Co tam je? Co tam je? Uka. Pojď sem. Já teď mám otázku, jak sem chodí dovnitř, když... OK, kámo. Takže se mám bát, kámo, to prostě potřebuju to... Kde je radio, no tady. Jestli to zase bude řvát. No co jsem myslel, kámo. Já radši nejdu. Já nejdu, protože to řve jak... momentálně prostě postižený člověk. Ježiš. Petra, plík, který říká, že to je nějaký killer. Kdyby tady běhal homelessák, tak to OK, kámo, tak to už je docela creepy, protože homelessáci jsou jak cikáni, vole, že tě může napadnout. Ale že monster nebo killer, ježiši. Normálně pracovat, je to vypný. O, tak jdeme na to. Počkej. Hele, hej! Kam jdeš? Já jdu za tebou. Je. Takže počkáme, počkejte chvíli. Hele, takže jsem zpátky, protože jsem musel jít nějak momentálně prostě postižený aligátor. Takže pokračujeme, no. Takže jdeme. Takže jako já nevím, můžete mi klidně napsat do komentářů, jako co to klidně udělat. To bude a já mám ani. RPGčko, jo. Ale to nebude tak vládne. Jdeme na to. Jak a pak odcházet. No jo. No, ano, ale já nevím, kolik tedy, asi to bude předposlední noc, nebo já nevím. Ale jako... Chci říct, že prostě jako vůbec nenatáčel, jo. Vegánu.
Jo, já jsem ještě školy, jako jeden z nás ví, možná kámo kouká ještě to video, čus, šibune, který se zakleba. A prostě já nemůžu zakleba, ale to budu obrátit ale kámo, prostě tahle škola, já jsem tady do doby, i to se bude řešit, tam jsou kámo, aspoň si kámo tam máme za celý týden maximum 2 nebo žádný úkol. Ale musíme zvládnout. Kámo, chápu. Kámo, ty Páně ven s kámošem jedným Ukrajinkem. Kámo, my to zrušili. Kámo, je to tu roditě. Čus, co chceš? Počkej. Co? Jak může přijít policajt? Jít pohled do kina. Chápu, když policajt nemá už práci. Ale to je jasný, že mám v sobě ten oblek. To znamená, že pracuje, nemůže prostě tam jít do kina. Kámo, a ta fakt, co je kámo s tím sluchátkem? Počkejte, ne, že to slyšíte? Nic no, kámo, tak budu prostě šetřit na nový sluchátka. Bo jako, můžu si dělat kámo sluchátka, ale já mám bezbratový, který kámo prostě špatně bude slyšet. Já nevím, jestli to bude. Si dám Luka. Kámo, můžeš už pustit. Já se prostě budu šetřit na nový, kámo, chatka, nebo prostě budu kupovat nový chatka. Možná se to bude pchát k Vánocům, nebo nevím. Čus? To je, kámo. Vždyť je zima, kámo. Ježiši, dělej. Omlouvám se, čekejte. Sorry, pokud to jste slyšeli. Sorry. No, takže ty chceš popcorna, jo? Tak, no. Vlastně ty jsme už dávala prachy, tak. A jdi, pomala, dělej. Randu ne, kámo. Kámo, já nevím, jakou cestou mám vlastně tam. Jak vždycky jdeme. Já si tě zmlátím, kámo. Můžu se vít? Jo,
Já můžu sem jít, kámo. To jsem nevěděl. To je kámo. Hej, nebudeš mít sluchátka, jo? Nebudeš mít sluchátka. Budeš poslouchat, jo? Nebudeš ho. Takže to ty taky dělej. Ty jsi tady přišla. Vypadni. Já už jít domů. Jsi švácku normálně. Kámo, normálně už to nebaví, kámo. Mě to nebaví, ale já můžu pokračovat na to. Mě to nebaví prostě. Jak tam seděj, vole. Když sedí takhle špico, nebo prostě kámo s bonbonama a nažerou. To prostě kupovali a prostě jinak. Jeden prostě tam kámo sedí, poslouchá to písničky a nic nedělá. To je pořád kámo prostě tam přišel nažere bonbony. A já hlavně, že nepracuje. Mám takovou chuť. Mám peněčka udělat to. Ale to prostě jak normální kámo akačka nebo aker. No tak já to zkusu. Takže jsem teď bavil s nějakým bezďákem. Takže bavil jsem se s nějakým bezďákem. Jak jsem tady běhá a já jsem mu dal kámo. Takže posíčka, jo. Kámoš mi poslal a tady já mám ten poslal si posíčku. Takže hovno letělo hovno padlo rovnou. Náš fyzikář s velkým skokem zkoumá to hovno mikroskopu. Chemikárka uvažuje, s čím to hovno reaguje. Jdeme pěšár k mapě běhu. Kde to hovno asi leží? A náš slavný děvčár to dějí. Ježiši, do dějin hned by ho potkal. Slovenčinár je, že to hovno vyfunguje. Pak to dá už, protože to neposlal celý text. A jako je to dobrý docela, je to dobrý, kámo. Hezky pěkně, kámo, ale kámo, hlavně. Ej, čus, kámo, to tady stejné bezďák.
Že mu nedáme, kámo, tu zas. Jako... Kuba brak. Kolik tam má? Hele, chybí tu korunka, jo, ale to jsme kamarádi, já kámo, cápek. Takže tady máš, je to hodně dobrý, vítězství bolů, jo? No, jako, co to je, No, no to si děláš srandu. Kam? Ama. Cheerleader. Si děláš srandu, ne? Fuj. Kážeš tak pomalá prostě. Jaký dáš slev? Kolik jsi vzala? Si děláš srandu. Jaký keep the change? 1 cent, jo. Kamo, $2.99, to už jsou $3. Ty, kamo, nemáš prostě mozek. Normálně. Neříkám, prostě to je úplně... To kdyby se vzal, kámo... To kdyby se vzal, kámo... 22 korun a 90, 122,90. No nazdar, jo, kámo, čus. Poslan. Poslan. Ale... Yes, kámo, 5 Pepe. Tak daleko, jo? Napadne. Ale to nevadí, kámo. Jo, kámo. Kámo. No a už mi to píšu. Že nejde. Momentálně píšu nejde. Kámo, je to prostě bejka. Já na chvilku jdu. Hele jo, takže se zpátky. Takže use the phone. Hele, čus, kámo. Čus. Kámo, můžeš se ptát. Hele, jako jeden homeless a jak Magor zabil kámího kámoše, jo? Já nevím. No. Ježíš, to je... Aha, tak to není děcko, pra jo? Tady pomalej.
zvládneš. Hajdule. No my jsme se zafekli, jo, kámo. Hype. Hype. Koukám. Yes, kámo, my jsme to dali konečně. Už mi 54. Takže jo, no. Jdeme dolů. To dali, jo. To nedá. Jej? Dneska jsem byl já, to byl to tady. Like a